Zdarec, Gearblock s Mikem a dneska unboxing toho, co patří do absolutního topu v mini tripodech. A je to Pegitech Mantis Pro. Neskutečná záležitost, ale fakt jako fenomenální záležitost. Posuneme si kousek mikrofon a ať se s tím tady nehádám. Protože tenhle ten mini tripod má neskutečný, ale totálně neskutečný kvanta možností. A ať už zvládne mobil, chytrou kameru, malou kameru, akční kameru, větší mirrorlesku a podobně. Zvládne to nakrátko, dlouho. je to neskutečný mazec a hlavně zvládne se chytit kamkoliv, kde máte nějakou oporu na zdi. Takže za dveře, za plot, za desku, za cokoliv. Tohle je fakt jako svým způsobem obrovský fenomenální a taky obrovský drahý. OK, tohle může jít pryč. A co je vevnitř? tripod samotný, který má takhle rozdělávací stabilizační nohy. Nice. Tady je tlačítko na nastavení úhlu hlavy. Zapadnu, hotovo. Lup, zapadnu, hotovo. Zapadnu, hotovo. Tady jsou vlastně proto vidět zářezy. Zároveň s tím. Jo? Pak tady mám cold shoe. Takže můžu uchytit mikrofon. Cokoliv je potřeba. Paráda. Další, co můžu udělat, tady mám tlačítko a můžu zvětšit ten úhel. Samozřejmě s tím musím srovnat úhel hlavy a najednou jsem ve strašně nízkém profilu a sedím víceméně hodně na zemi. Což je paráda, když třeba potřebuju natáčet někdy, kde jsem limitovaný veškou, kde jsem limitovaný prostorem. OK? Zároveň s tím tady mám právě tu úchytku. Takže to hodím do normálního úhlu. a jdu to někde zapřít. Což je prostě bombastický. Takže mám zápěrku. Takhle to prostě o něco zapřu. Unese to hodně, vůbec se toho nemusím bát. Mají garantovaný, myslím, dvě nebo tři kila. Jo, takže nějaká normální bezrcadlovka aps nebo něco podobného úplně v pohodě. Pak je tady ještě jedna důležitá věc, Takhle zvyloupnu stativ, nebo uchycení, ne stativ, ale uchycení na mobil. Pegitech. Základ toho uchycení na mobil je kovový, další kousky plastový plus čtvrtkový závit. Tohle je výborná vychytávka, jednoduchá, schovatelná, ukaž se s iPhonem, to v pohodě. Jo, akorát tady si to kožený pouzdro prostě tím domačkám, ale i iPhone 12 Pro Max do toho chytím relativně v klidu, ale bude mi to pouzdro. Jo, je to tady vidět, tady se mě hned rovnou vytlačila, vytlačil žlábek. Ale je to tam, když bude potřeba, je to tam, je to tam a je to rychle po ruce. Tak, schováme. Strašně se mi líbí, jen tak mezi řečí, pocem, že když to otevřu, tak i tady se na to myslí. A i tady je malý cold shoe. Jo. Takže jakmile uchytím telefon, sem zase můžu chytit mikrofon. To je fantazie. To jsou takový malinká ty drobnůstky, na které by si člověk řekl, že není potřeba myslet. A ejhle, ono se na ně myslí. A zabezpečený. To tady je úplně v pohodě. To se hned tak nevyklepne. Jo, to se nehnulo ani o nic. Fajn. Teď to dáme do té normální polohy, narovnáme uchycení pro hlavu, protože je další věc a to je samozřejmě další příslušenství. A tím je kulová hlava, která si zaslouží sama o sobě trošičku větší pokec. Uvolnění kule, která na rychlo upínáku, když to stáhnu, udrží hodně moc. Teď se vůbec nemusím bát. Kovový utažení do cold shoe takže pojďme to tam nasadit tady je další super věc, člověk se nemusí bát, že mu to vypadne protože klik nevindám to, dokud nestáhnu tuhle pojistku ok, klik a je to přitáhnu utaženo teď rychloupínákem můžu nastavit kulovou hlavu do úhlu, do jakého chci absolutně, totálně prostě a v tu chvíli už se mi ta kulová hlava nehne. Pak mám nastavení rotace. Uzamču. Neotáčím se. Jsem fixní. Odemču. Můžu se natočit. Uzamču. Hotovo. A pak tady mám arka Swiss. Mám tady arka Swiss placku. Já tady mám arku jinou, takže můžeme vyzkoušet, jestli to je, nebo není Arka. Pojďme se na to podívat. Mám tady Arka placku od Peak Designu. Nádhera. Nádhera. Já teďkom změním rotaci té kulové hlavy. Tak. Takhle z může vjet. Viděli jste, že se pohnula. Tímhle tím. To zamču úplně na doraz. Nemám s tím, jak pohnout. A zároveň to nemám, jak vyhodit nehodou. Takže musím povolit pojistku a můžu vyndat Arkasvis Swiss placku. Jen tak mezi řečí, bude to kompatibilní i semka zpětně. Bude, ale nebude fungovat zámek. Takže jako opravdu Arkasvis prostě ve správných rozměrech, což je hyperparádní. Jasný, proč ten zámek nefunguje. Jo. Takže, když na to přijde, odemčit, zamčit, zajistit. Když na to přijde, a já vezmu svou A74 uzamču, jak pevně to teda drží? Ty vlastně až prdelme. Jako ten foták je těžký, jak kráva a ta hlava mi pod tím nepovolí. Nesíždí dolů, neposouvá se to, nedělá to žádný rodeo. To je něco neskutečného. Takže OK, default state, takhle. Můžu se pro jistotu Donastavit, samozřejmě. Tady bych neměl takovou úplně 100% jistotu, že se mi nepřevrátí. Oddálíme si záběr, jo. Tady nemám tu 100% jistotu. Můžu to samozřejmě vyvážit, ale odemču, můžu to zkusit vybalancovat. Tak, teď jsem úplně na kraj. Ještě se můžu kousek posunout. Nemůžu, dál mě to nepustí. Mám tady zajištění. Zamču to, ale jsem takový trošičku chatrný. Jasně to jako celkem logicky. Na dost malé ministrativ jsem dal dost jako velikánský foťák. Takže co udělám? A držím jak urvaný. No, no, OK, jsme na měkké podložce. Já uznávám, toto není úplně relevantní. Já zkusím tu podložku odhrnout, jak se to bude tvářit na pevném stole. Cajk, cajk, cajk. Jakože, hej, převracení se nekoná. Kolik by to potřebovalo, aby se převrátilo? Musel bych překonat tenhle ten úhel, a to se nožička zvedne asi o 3-4 cm to snad normální člověk nedopustí. OK, ta stabilita v... Stabilita v... Na pevné podložce samozřejmě. V nějakým normálním úhlu. Dobrý. Hej, jako Samozřejmě nebudu na to spát. takhle zdrahý foťák, ale pro APS-Cčko, jakýkoliv. Já ještě podám menší aps OK? Vyhodit. Tady je výhoda právě, že na kleci mám přímo Arca Swiss. Jo? Nemusím řešit, nemusím vymýšlet. A toto je rapidně lehčí aps taky přímo s Arca Swissem. Zajistit. Tady se to nehne. Tady je to, bych řekl, dostatečný. Jo, fakt v pohodě dostatečný. My si taky uděláme ještě jedno porovnání. Já to teď zhodím dolů. Takže tady tak. No, tady jsme úplně v pohodě. Sice jako mám takovej jako pidivratkej pocit. Za ty prachy bych čekal, že se mi ty nohy rozcapnou. Jo, a to je přesně ono. Kdyby se rozcapli takhle a dali mi jakože větší stabilitu. Bylo by to úplně super. Ale oni se rozjedou jako až docela hodně. Nemám nic proti. Každopádně jako i s tím letím se dá pracovat, že jo. Můžu navolit trošičku jiný úhel schválně. Když to dám takhle, převrátí mi to objektiv. Jo, už je to takový citlivější. Takže to prostě hodím takhle. A jsem v pohodě. Jo, tak tady je to úplně mega stabilní. Takhle je to pecka. Jo, ty dvě nožičky dopředu jsem absolutně vysmátej zase v obrácení, když to potom budu chtít složit na uh, když to potom budu chtít složit na selfie tyčku budu to nejspíš a no, nebudu to muset otočit jsem v pohodě, takhle si to chytnu a můžu jít a fakt mě to jako udrží jo. ta hlava se mě nesváží nikde se neděje žádný rodeo ale chceš chodit a natáčet jako takhle vlogovat. To je úplně hodně strašně velký sekec. Ale dá se to, není to úplně jakože nepohodlný, není to nepříjemný. Dobře se to drží, je to protiskluzový. Já jsem schopný s tím fungovat celkem v pohodě. A v obráceně jsem schopný to vlastně i hned rozložit a fotit. Jo, jít do akce s relativně jako dobrou stabilitou, takže úplně nemám nic proti. Každopádně já třeba normálně s GoPročkem používám Manfrotto mini stativ. Dají se mu vytáhnout nožičky, dá se postavit takhle, zabere takhle z hrozně moc místa, dá se přepolohovat a snížit schválně, co zvládne nižší profil. Teďka. Jo. Tady mu schválně zkrátíme nožičky, jak jsme úplně fér. Já bych řekl, že je to víceméně na stejno, ale protože on má vyšší kulovou hlavu, tak logicky logicky, to půjde ve prospěch toho Manfrota. Jo. Ale v obráceně, Manfroto nemá Arka Swiss, to znamená. Šup, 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 musím šroubovat. Nemá to klasické uchycení, jak bychom chtěli. Ale zase má poměrně pevnou kulovou hlavu. Pojďme vyzkoušet, jak moc pevnou kulovou hlavu má. Čtvrtka závit. Tady. Dobře, nějak ještě, ještě pevnějíc. Jistota je jistota. Takže tady. Pozorňuji, že to musím po každý našroubovat. Jo. Jo, super. Taky to drží. Tady mě neuhne, ale tady už mám na těch nožičkách takový chrastitkový pocit. Zase i tady na ten delší, na to delší prodloužení můžu udělat už to není tak pohodlný. Toto není tak úplně pohodlný, tohle se drží mnohem líp. Ale zase tady je potom mnohem lepší stabilita i třeba pro velký těžký foťák, protože ty nožičky rozcapnu a toto prostě nepřevrátím. Toto zvládnu převrátit. Jo? Ten profil toho Y je takový poměrně úzoučkej a když mě foukne hodně silný vítr, já budu někde v restauraci mět kameru na stole, může mi s tím třísknout. Ale je to volba toho, kud má, bude mířit objektiv. To znamená objektiv vždycky proti těm dvě, dvěma nožičkám. Pak jsem relativně v pohodě. Tady tu zápěrnou stranu prostě nechat opravdu jako zápěrnou stranu. To by bylo dobrý. No a teď prostě musím šroubovat. Takže tak. Manfrotto výborný, určitě ještě bude sloužit, určitě ho nedám do starého železa, má něco za sebou na tu akční kameru, je třeba fantastický. Tam je to bez diskuze. Tady, co můžu udělat dál? Protože tím, že jsme takhle složení a nahoře máme kulovou hlavu, jsme neskončili. My sundáme kulovou hlavu, vyloupneme tuhle krytku a tady je druhý kolt šů. Takže povolím, zarazím sem. I tady je pojistka, musím zamáčknout, abych mohl vyjet. Klik. A v tu chvilku z toho udělám. Už musím přepolohovat hlavu, musím na to myslet. V tu chvilku z toho udělám dlouhý selfie. A tady bych to asi šel zkoušet už s něčím lehčím. Takže sundáme ochranu. Zašroubujeme Štvrtku s Arkasvis plackou do kamery. Je škoda, že ve spoustě případů na to Smorik nemyslí. Že prostě nemáme klece, spousta klecí není s Arkasvisem. Fajn. A v tu chvilku zajistím, mám zajistím tady dotáhnu, myslím na to vždycky, v tu chvilku mám parádně dlouhou selfie tyč na natáčení mobilem, na natáčení s akční kamerou a pořád tady můžu mít chycený mikrofon, natočit si ho, jak potřebuju, a nebo si můžu dát něco i semka a kompletně si můžu samozřejmě nastavit tu kulovou hlavu. Takže povolím, dopolohuju přesně, jak mi to vyhovuje. Tak, teď jsem to nechtěně posunul, nezajistil. OK, arka Swiss. zajištěná. A ještě vlastně si můžu dopolohovat rotaci. Tak, jsem spokojený. Všecko utažený. Ať to tady netrčí. Tak, a můžu jít vlogovat a mám hrozně, hrozně Dlouhý záběr, když se nemusím bát, že se do pohledu té kamery nevlezu, protože Chup je v pohodě. A v pohodě můžu jít takhle, mám to furt dost daleko od sebe. Je to mnohem dál, než kdybych to měl tady. Jo, tady už potom tu ruku od sebe musím dávat dál, ale tady mám pořád těch 15 cm plus minus navíc podle mě hodně dobrá vychytávka. A i tak je to dobrý, jako nemá úplně nic proti. Podle mě hodně dobrá vychytávka, která by potřebovala odladit. Oni teďka vydali ještě Mantispot 2, ten přichází o některé polohovací výhody, ale zase na druhé straně má bluetoothový odpalovač. Hej, jak se to vezme, no? Schválně to povolíme a vyzkoušíme s tou... Takhle jako dobrý. Otočím to. Cajk. Podle mě je to prostě takhle zbytečně vysoký. Kdyby jsme byli vlastně kontinuálně v nějakým trošku větším rozsapení nožiček. A nevím, je to pro mě nezvyk oproti, oproti tomu Manfrotu, který se umí dostat níž, je trošku skladnější, nemá arku, ale ta by na to šla dodat. To by nebyl až takový problém. A je to takový víc... Jo? To je prostě tichý. To je kompaktní, tichý, funkční a neřeknu úplně nic extra špatného na první dobrou. A když si dobře vyberu ten úhel, jako jsem v pohodě. Mně se to svým způsobem obrovský líbí, ale tak jsme u toho. Ta největší výhoda, kde já to zvládnu zachytit. Nevím. Vyklopím tuhle tu nohu. Kdekoliv. Kde budu mít zarážku, to chňapnu. Teď <těk> to tě můžu chňapnout jedině takhle. OK. Chápeme se. Za zeď, za cokoliv. Nemám to tady kde chňapnout. Nemám. Nemám tady nic, čím bych to prostě... Na co bych to ty komu chytil. Ale může mi to vyset. Potom musím vlastně přepolohovat, když mě to bude kdekoliv vyset, musím přepolohovat tu kulovou hlavu do toho správného úhlu. Takže třeba aspoň takhle. Zavěsím to za něco a můžu normálně snímat třeba zápas, mám syna nebo kámoša, chce nahrát fotbalový zápas, je v brance, naměřím mu to, někde to zachytím, naměřím mu to na branku a můžu nahrávat bez toho, že bych to musel držet. Pokud mám třeba plotek po ruce, nebo třeba drátěný plot, nebo cokoliv. Jo? Toto je fantasticky dobrý nápad. A celkově jako je s tím rychlé zacházení, rychlý nastavení, rychlou pináky, rychlo zajištění, to všechno má svoji obrovskou výhodu. Jo, tady tady není nic, co by bylo nějakým způsobem nepřehledný, nebo matoucí, nebo nějak jako, jak to říct, um, nefunkční de facto aj. Jo, tady tady všechno funguje, jak to fungovat má, zámky fungujou, nic nevypadává, unese to obrovský těžký foťák, což jako třeba u toho Mantise, tady bych mu to jako úplně, teda u toho Mantise, u toho Manfrota asi bych mu to jako úplně nesvěřil. A celkově, já nemám nic proti. Zamčeno. Nevyskočím prostě, nevyskočím. Jakmile utáhnu i tohle, nehnu se. Nemám se kudy jak kde hnout. A můžu jít natáčet. Potažmo z té vzdálenější pozice. Toto se mně hrozně líbí. Ten koncept je výborný, je jednoduchý. Jediné, co bych já na tom vycenil, je větší stabilita. Větší stabilita těch nožiček. Ať to není takovej. Jak on totiž, jakmile to získá takhle z výšce, tak to získá pocitově na takovým jako na takové nestabilitě. V tom základu. Jo, protože já když tam dám a dám tam prostě aspoň tu to aps -čko, Zajistím ho. Nemůžu říct, že bych odemčeme to a otočíme, že bych tomu úplně jako stoprocentně teď hned věřil. Asi si to budu potřebovat. Jo. Tam bude stačit docela málo. Asi bych na to nevrzal úplně těžký foťáky a podobně, ale kompakty a, podobné zařízení by absolutně neměly být problém. A samozřejmě vyvážit to. Jo, takže když půjdu... Zase máme nějaké limitování, nějaké pojistky na arce. Jo, tady, tady tohodle, speciálně tady tohodle, Oh, se bojím. Oh, jo, tady, tady, dobrý, ale na tuhle tu stranu, a to jsme na měkké odpružené podložce, teď si vezmu jako, že zafouká, a mě normálně raní mrtvice. Mě by normálně ranila mrtvice. Takže nejspíš prostě do té nižší pozice a bejt si jistý. No a tady taky jako. Tady taky jako. Já teda osobně tohleto to jsem odkoukal z Duklokového videa a nemůžu říct, že bych z toho Mantise byl nadšený. Nemůžu teďka úplně jako na rovinu říct, že ho nebudu vracet. Jo. Ta stabilita do stran. Není to úplně to, co bych si představoval. Jako je to super fantasticky řešený. Neříkám vůbec nic. Tak, teď mi teprve pořádně zaskočila. Je to všecko s výborným nápadem. To je absolutní fantazie, ale Toto je nejlepší možný způsob stability. To se nemá kde převrátit. Toto má prostě tady dva obrovský hluchý prostory. To není úplně dobrý. Je to vysoký a potřebovalo by to... Potřebovalo by to větší rozcapení těch nožiček, těch zadních nožiček. Jo? Toto je fakt prostě nejmenší, nejlepší možný způsob. Toto je hrozně málo. To mě dělá trošičku vrázky a přemýšlím. Normálně fakt přemýšlím. Mně se to celkově ten koncept obrovský líbí. Ten koncept je neskutečný, je fantastický, ale přemýšlím, že to vrátím, že si nechám vrátit peníze, protože nemůžu říct, že mě to vysloveně uchvátilo. Já když na to mám froto, hodím tohodle zlobrá. A ještě ho vyosím schválně, teda dám ho do toho nejvíc nebezpečného, nejvíc blbýho nápadu. Už ho musím jako hodně, mu musím dát aby se převrátil. Jo, ale jakmile ho nechám prostě tady v tomhle tom rozumným, rozumně lidsko uvažujícím záběru, to znamená, že objektiv tlačí směr nožička, to je mega fantasticky stabilní. Tady Nemám z toho dobrý pocit, jo? Když si vezměte, že já tady mám jenom aps Když sem hodím zlobra. Zlobra chycený. Uzamčený všechno. Utažený. To stačí, Hergo, aby trochu fouklo to prostě poletí na stranu, tyjo. Not good, jako not good toto, mám do písmené dopismené celkem jako strach v té kamery. Stabilita úplně jako level level nula. Líbí se mě, že klouby drží všechno, ale toto stojí to 150 euro, nebo víc mám ten pocit dokonce. Je to hodně drahý mini tripod. A tam bych čekal, že za tyhle ty prachy to bude všecko. Všecko absolutně tip -top. Až na tu stabilitu přijde, že to je všecko tip -top. Nevím, dejte mě do komentářů vědět, co si myslíte jestli vám to přijde OK, nebo jestli je to fakt přestřel, nebo jestli já jsem třeba přecitlivělej, nebo... Když to dám takhle, ta stabilita se rázově hodně zlepší. Tady už nemám strach. Jo, tady, tady už je to vidět. Když se to zakývá, tak se to nemá tendence převrátit. Já tomu asi dám šanci. Člověk se s tím musí naučit, jak to vybalancovat, jak to usadit, aby s tím prostě nevznikaly problémy a pak si myslím, že to bude dobrý. Tady to potřebuje už fakt jako hodně, aby... Jo, tady už to fakt potřebuje velký zdvih, aby se to převrátilo. Komentujte, prosím, komentujte, jinak odeberat, lajkovat, sdílet. Budu za to obrovský moc rád. A já se s váma loučím a vám pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer. Podle toho, kdy na tohle video koukáte, užívejte si život, rozmazlujte se, buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.